Budete fandit tému samému manšaftu, tak tak nás bude za odrouštěno s vámi. My vás budeme kopat dole. Já dobře, Kristýno! Mají panáctinu. Tak, tak, Jirčo! Červená se do té paní. Jak to, jak váši to? Ten Daníček má zařízení. Tři vlastní noviny. Ne, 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 ne,
vliv na stadioní. Vendy na přední. Thank you.
na roh Běty. Záda Michal, záda. A dávat, dávat. Výborně. Tak, Wendy! Pojď! Ještě, Míšo, pojď, jdeme! Dobrý tlak, výborná se. Tam se si noc blízko. Nesalujem do! Někdo proti ze středu! Ale je dostaný!
Dobře, Maruško. Až když jdu, tak si